Ahoj všem! Vítám vás u prvních zpráv o autech v roce 2021. Nebudu to zdržovat a jdeme na to! Začnou jezdit elektrobusy Škoda e-City. Velkou zajímavostí je hlavně to, že při vývoji Škoda spolupracovala s tureckou značkou Temsa, která má s výrobou elektrických autobusů velké zkušenosti. Dopravní podnik Prahy si koupí 12 kousků těchto elektrobusů. První z nich by měl vyjet koncem tohoto roku na lince 155 nebo 213. Škoda e-City má celovozovou klimatizaci, je nízkopodlažní a je standardní délky 12 metrů. Máme se opravdu na co těšit a navíc tenhle elektrobus vypadá fakt hezky. Dávka Škodovka po druhé! Škoda Auto chystá prý už hodně dlouho úplně nový znak. Historie toho současného se datuje až k roku 1925, kdy se Škoda sloučila s firmou Laurin a Clement. Poté se samozřejmě nespočetněkrát všelijak modernizoval a aktualizoval. Poslední větší změna proběhla před 10 lety. Nyní to však vypadá na větší změnu. Obrázek, který právě vidíte, naznačuje, že tentokrát by mohlo dojít k opravdu hodně velkým změnám. Zatím jde však pouze o spekulace, není to vůbec jisté, že bude nový znak, ale je to velmi pravděpodobné. Škodovka po třetí, klapka! Ne, nebojte, děláme si legraci. Začínají další drobnosti a tentokrát nám přifrčel drobek až z Francie. No, a jak tak koukám, tak dnes je to opravdu hodně velký drobek. Ještě přes zhruba 5 lety jste si mohli pořídit tento klasický, poměrně dobrý hatchback Citroen C4. Citroen ale napadlo, že když udělá z tohoto oblíbeného hatchbacku SUV, že to třeba hodně pomůže prodejům. No, a tady máme výsledek. Tohle už opravdu není malé auto a když se podíváte pozorněji, tak zjistíte, že to není ani běžné SUV, ale SUV coupé, což je troufám si říct neštěstí. V základu stojí 369 tisíc korun, ale ve vyšších výbavách se cena může vyšplhat až na velmi nepříjemné částky. Dnešní zprávy o autech končí, já doufám, že se vám líbily a přeji vám všem krásný den. A zároveň mám pro vás malou výzvu. Když budu mít do konce tohoto roku 50 odběratelů, tak se můžete těšit na velmi speciální video. Takže opravdu, pokud se vám má videa líbí, tak dejte odběr. Na viděnou!